Jo, ale neplašte se na mě tolik. Já jdu taky. Já jsem tam byla. Tak. A soutěž vám ukáže jiná lek. Tak prosím, Pětku, ne. Tak prosím, Pětku, ne. Ne, Pětku, ne. Prosím. Vystupuj si dozadu. Nemá. Tam a to nepůjde, musíš zvolit jinou cestu. Držel bych tě zkrátka, ale sám bych stejně měl za tě krátka. Musela bys dělat jenom co ti říká. Kdybys chtěla tančit, řek bych ti říká. A neměli by být moc lidé. Dámy a pánové, pět vteřin.
to trvalo, než Eda vypil pivo. Kolika to je pivo dneska? Třetí. Teď to bylo čtvrté pivo, a tak kolik ještě tak bude dneska? Já nevím. Podle toho sluníčka. Tak, pojďte za náma. Víte o tom, že vyhrát byste měli na tak roky? Vy jste se přišli zadarmo najíst, vy nesoutěžíte. Ale jo, jo, Vojta je na výborné cestě. Pojď, Vojto, to dáš ještě jeden. Pojď. A já se nevzdávám. Prosím vás, potřebujeme vidět, že se to snědli, jo? Takže to musíš pohopnout, jinak to nekletí. Já myslím, že vítěze Vojta. 55 vteřin. Gratulujeme. Samozřejmě nemůže chybět cena. Díky moc, Vojto. Párky.
Letička Tyrice!